Vložte slova vypravěče. Ty vole, to je těžký. Dobrý, nezavři se hlavně. Nezavři se. Dobrý. Než potřebuji si číst tvoji knížku o balerinách. Ty vole. Otevři se zase. Dobrý. Kdo to pochcel? Dobrý. Kde ten kolik? Ty vole. Neřvi, nebo ti tam zatančím, a to nechceš, more. Nechceš. Pojď sem, vole, jdu na tebe s těma vidlema. Tak mi to ukaž, ty inteligentně. Jdeme tu vole tvěřa křičí, uhni, pičo. Čum. Vidle to drží. Debile. Hezky, to je nová technologie, to ještě neznám. Hejja, more, tady, kámo. Tak. Kde je můj komiks o balerinách? Tady. Tady je to zase posraný. Prdele. Nemám kolíček. Nemám svůj kolíček. Tady. Kurva. Ty vole, šéfe, ty že vážně lopata, hej. Ne, otevře to někdo, i když bydlím sám. Ukaž mi to, prosím tě, čum, mám šperhák, jo? To je nový vynález. Jo, takhle. A je... Kurva. A pak, že já jsem lopata, jo? Když na to bude hezky šát, jako ty včera na mě, tak se otevře portál do šťastné na mě. No pojď sem. Tamhle. Dívej. Okno. Můžeme z toho vyrobit třeba žebřík. Ne, jsi debil, musíme postavit obří katapult na střeše a potom musíme přeletět až do mýho okna. Ty vole, to je Klára. Ale já mám větší. Co tam letíš tím kladivem, když nemáme ani hřebíky? A jo? Tak, přikoup to tady ke vzduchu a mělo by to fungovat. Nechápu, proč jsi musel přestat mluvit uprostřed toho slova, ale dobře. Musíš skočit tady nějak a tě chytím za to provál, tak to bude fungovat. Svarto, dělej, skákej. Ty vole, to je debil. Tak jdi už do prdele, vytáhni. Dobře, ven. Tak máš to proto, ty zmrde. Žiješ? Tak jenom tu defenestraci stolu, Hej, co to kradeš? Víc co se i tohle. Tak chytám tě. Svarto, dělej, skákej. Juhu, to je debil. To jsem neviděl. Marek, jdu pro tebe. Máš mnou páteř, klíčník, nevím. Dívej se, tady jsem, pomoc. Drž se, more. Pomož mi. Nepadej. Přinesu ti tady ty postraný kahoty, počkej. Tady jsou ty pochcaný, ty postraný, a ještě pochcaný. A na vrch ty čistý, samozřejmě. Ty vole, dobrý? Ty vole. Jo, pohodě? Samozřejmě. Jasný, rozumím. Ty vole, díky brochu za Není to, kámo. Ale chtěl mám nějakou práci, co máme dělat, ne? Zase moje oblíbené klády. Tak, dej to sem, dobrý. Tak tady. Zase na to budu dívat, nebo ti pomůžu aj. Tu máš. Tak. Bude pomoc, ale. Jo, dobrý. Tak přivážu to tady k tomu topení, které se rozhodně nemůže urvat nebo utrhnout ten kabel. Ty vole, připadám se jak v cirkuse. Dobrý. No nejenom připadáš, ale i tak vypadáš. Do prdele. Ty kokos. Ok, počkat. Tak to je bomba. Dobrý. Tak ještě ten pojebaný svinčík, co jsi tady nasral. To jsou ty ranní fazole. Už jdu. Když mě to posereš, musíš to i pověsit, ať ty hovna se hezky rozetřou. No tak to asi hele, děkuji. Tak. Ty vole, za tyhle dveře asi může nějaký fialovo kouzlo, to ale fialovo, to je madej chyna, čum tady. Víš co, já to vyrvu. Ty vole. Tak. Komáři, lišky, zloději, všechno to může být tady. Nice. Zase jsme to pojebali. Toto byl den hmata a paty, které pozorují už 15 let. Výroba jenom já, more, jo, tady nikdo neplatí, to je fake informace. Ok, sorry, že tady to video nemá žádný intro ani nic, ale prostě nestíhám, jo.
mám jako nějakou školu a já to začal dělat asi o 7:30, a je už 9, prosím pomoct.